Přišli jsme hledat jednoho chlapce. Malého. V záři blesku, v dešti jisker, můžeš na okamžik ztratit zrak. Blesky, říkáš? Já jen vím, že sněhová vločka požár nepřežije. Co? Jacku, Ne, znáš mě, jaký jsem obdivovatel tajemna, ale tohle je přímo zakódované. promiň, nevšímej si to. Slunce hřeje, vítr duje, tráva na březích se zelená. Zde se žádný býk neukryje. Tak o tom nepochybuju. Jacku vyjadřuje se v zenových koánech. Ta jeho teologie by mohla být původním základem buddhismu na Zemi. To je moc hezké, až se vrátíme, určitě zavolám Dalajlámovi. Ale prosím, nechtěl by se vrátit k věci? Jistě máš pravdu. Je tady nějaké dítě? Dítě je přece v každém z nás. Ale no tak. Hledá lidského chlapce. Z masa a kostí. Kdo hledá splynutí, najde vše, co hledá. Myslím, že to bude chvíli trvat. Vážně? To by mě nenapadlo.